Ahoj a já vás zdravím u další Evíkovo zvídavé otázky. A dneska jsem se ptala Pavla Kikinčuka. Toho určitě znáte, když se řekne Šimon Plánička, tak prostě to je Pavel Kikinčuk. Vlastně jeho dcera je Kamila Kikinčuková, ta hrála, jestli sledujete Ordinaci, tak tam hrála Stelu a je to doopravdy jeho dcera. On tam hrál vlastně ředitele Seiferta. Jinak z toho mohli vidět Okresní přebor, Babovřesky ve všech třech dílech, že jo. Prostě i v pohádkách, v seriálech, v divadle hraje. Teď třeba představím Celebrity. Prostě já mám hrozně ráda a už jsem se s ním několikrát setkala a vždycky je strašně fajn. Je takový i vtipnej, jako fakt je dobrý, já mám ho hrozně ráda. No tak jo, tak jdeme na to, co nám Pavel Kikinčuk prozradil. A mám za to, že jeho manželka Jindřiška vlastně, ta hrála taky v Babovřeskách a mám za to, že mají divadlo nějaký rodinný, nebo nevím, nevím, to zase abych nekecala. Tak jo, tak jdeme na to. Ahoj a já vás zdravím v další Evíkovo zvídavé otázky a dneska je tady já s námi vás taky zdravím. Pan Pavel Kikinčuk. Dobrý den. Dobrý den. Pane Kikinčuk, já mám na vás takovou zvídavou otázku. No, to když jsem vás, zvědav. Když vás na ulici lidi potkají, no, určitě vás poznávají. Stane tak se jak kdo, samozřejmě, jo. Ale tak jo, tak to je. Jo. A když vás teda potkají, poznají no, a zeptají se vás, jestli byste s vámi mohli vyfotit, nebo jestli byste jim nepodepsali, jak vy na to reagujete? No tak já jsem k tomu vždycky ochotný, jo. Pokud to někdo není takový nějaký, který až trošku takový přidrzlej, tak většinou to všechno podepíšu, nebo se vyfotím, když jsem slušný. To je jasno, já bych se vám nedivím, kdyby byli neslušní, tak bych je taky na to. No tak jo, vyjdete teď na představení, nebudeme vás zdržovat. Představení, už se nesmírně těším na to. Těšíte se, my taky. A škoda, že tu není ta Kamča s vámi dneska. Škoda, no. A taky pozdravujte od nás. Co, abychom si zahráli spolu taky jednou za čas. No, vy jste byli v Písku nedávno, no, on už je to loni. Jo, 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 ano, ano. Tak tam byla Tam byla i Psilonka, no, že jo? No, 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 Psilonka, no, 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 a tam jsem nehrál teda v tom. Nehrál, ale byl jste tam byl taky. Jsem tam no, takové no, jako, no, já jsem tam bez, totiž, teď byla nemocná. Tak jo, my vám moc děkujeme, nebudem zdržovat, mějte tak se krásně. Taky, mějte se hezky a vy se zase těšte na další Evíkovou otázku. Ahoj. Tak jo, ahoj.